Obyvatelé některých ubytoven v Ostravě dnes předali petici zástupcům z vybraných městských obvodů. Nelíbí se jim, že neudělili souhlas s vyplácením doplatků na bydlení. Lidé se bojí, že skončí na ulici a žádají představitele města, aby žádosti projednali znovu. Stejná hodina, dvě různá místa. Stovky lidí z ostravských ubytoven předali zástupcům obvodu petice. Bojí se, že kvůli neschváleným doplatkům na bydlení skončí na ulici. Když my dostaneme to bydlení, tak nás majitel vyhodí ven. Proto jsme tady. Rada obvodu Moravská Ostrava a Přívoz sice vyplácení dávek na bydlení přímo nepozastavila. Odmítla o nich ale rozhodovat a žádosti vrátila zpátky úřadu práce. Nesouhlas za všechny šel předat přímo starostce Ladislav Grunza. Já bych si chtěl zeptat, tady má končela paní starostka. Tady po schodech. O dvě minuty později se Ladislav Grunza dozvídá, že starostka má jednání. Petici ale může nechat na sekretariátu. No nejsem spokojený, protože paní starostka nedošla. Na svého zástupce čeká zatím pod radnicí přibližně stovka lidí. Já jsem z Náchoda, jo? Jsem tady krátce, mám tady přítele. Jsem tady s dětskama, mám pět dětí, čekám další, jo? Rozejděte se, běžte dom, Jankere, Raden Duma. Rozhodněte se domů. 400 lidí, kteří podepsali petici, která byla dnes předána radním Moravské Ostravy a Přívozu, bydlí hlavně tady, v Cihelní ulici. A petice se podepisovala i v Ostravě jihu. Před zdejší radnicí se v 10 hodin dopoledne zhromáždilo více než 200 lidí. Část se snažila dostat ke starostovi. Páni, já mám 10 dětí, kam mám jít? Pan most, ten ven? Já pouze dělám svou práci a snažím. Co mi chcete brát děcka do domova, ty starosta? Starosta nakonec vyšel před radnici. Prosím vás, otázka zní. Proč chcete zavírat ubytovny tím, že nedáte doplatek na bydlení podle zákona o hmotné nouzi? Smyslem není zavírat ubytovny. My se máme podle nového zákona od 1.5. možnost vyjadřovat doplatku o bydlení a schválili jsme zásady, podle kterých postupuje úřad sociální. Lidem nejvíce vadí právě jedna ze zásad. Nutnost mít déle než rok trvalé bydliště v Ostravě. Změnit ji to radní neplánují. S rozlobenými lidmi jednal starosta před radnicí zhruba čtvrt hodiny. Po 11. hodině se dav postupně rozešel. Petice dnes lidé předávali i v obvodu Mariánské hory a Hulváky a v Bohumíně. A doplatky na bydlení řešila i vláda. Jasnou odpověď ale lidem, kteří se bojí, že přijdou o střechu nad hlavou, nepřinesla. Já se domnívám, že je nezbytné, aby ministerstvo práce reagovalo tím, že připraví novelu zákona, kde se pokusíme nastavit jasná pravidla. Většina starostů a starostek požaduje, aby měli tu rozhodovací pravomoc o doplatku na bydlení, takže nicméně není možné, aby masově ty souhlasy neudělovali a nechávali lidi na ulici. O vážnosti situace chtějí zítra zástupci nevládních organizací jednat s představiteli jednotlivých ministerstev. Podle těch ale půjde spíše o koordinační schůzku, která zřejmě nepřinese žádné řešení. Pavla Daňková a Markéta Radová, Česká televize.